poctivě, tak jako... Pardon. Sympatické. Už jsme reakce, holky. Jaká byla naše reakce? Kdo se přizná, holky? No jásali jsme, protože jsme na něj tři. Jsme v přesile, takže jsme se moc těšili. Já bych sama nešla. A myslím si, že máme unikát, ne? Byl už tady někdo takhle ve třech na něj? Byl tady někdo v tři v jednom? Jo. Jo, bylo. Jednom, tak nemáme premiéru, nevadí. Dobře, ale zas jakoby máme větší, jak bych to řekla, sílu. Nemáme. Chceš říct tak na bránu? Tak na bránu. To nemáme při jednom, jsou super. Ale jako rozhodně, takhle jsme herečky. Nemáme a nechceme mít. To bude překvapko, no. My odpovíme na všechno, jakoby. No mě by zajímalo, jak se mu startovalo teď po té pandemii do toho zábavného pořadu. Mně se teda startovalo dost těžko do mého hereckého života. Je to pravda, že ten rozjezd byl náročný. A já bych se ho zeptala třeba, co měl k večeři a jestli se najet. No tak na to jsem se ho chtěla zeptat já. Ne, tak dobře, abych se zeptala, co měl k snídaní. Tak já se zeptám, jaký má ponožky třeba. Dobře. Vypadáme na to? No tak nemáme. Ne, my jsme na něj tři. Máme Elišku. Tak já děkuju. No, děkuji.